Spolu, pojďte. Ne, já nikam nejedu. Ty hajzle, já tě spavnu. Nemlu zprostě, já to natáčím, hajzle. Kde jsi? Měj se! Ty jsi mě naštval. Au, zatáčka, osobák. Díky, že jsi mě upozornil. Prčíce! Jeď, autíčko moje, lampy na tebe, strom. Do prčíc. Lampa. Vole. Lampa. Chytej. Jsi děláš stranu, ne? Už. Kuš. Motherfucka. Motherfucka bitch, chlupatý medulinč. Toho prdce asi neznáte. Tados, moc masivní borec. Nevím, ale nějak mě nestíháš. Já no, tak počkej na mě, jako. Tak čekajte na mě taky ne, jo. Buď gentleman. Nejsem gentleman a nikdy nebudu. Hele, kam, já ti rozbiju držku, jo. Ty si na mě nepočkáš, jako. Já za chvilku budu v cíli. Hej, vás vidím. V kolotoči se někdo byl. V tom okruháku. To jsem byl já. Už je doháněl, jsem rychlejší než ještě nahoru. Ty jo, teď jsem ale napadal do sloupu. Ty vole, nitro, a jeď. Ty jsi naštval. Víš co, 300 to tady valím, vole. Wow, doprava doleva. Já nabůral, kurva. Já no, taky. Viděl jsi to. Viděl jsi to salto a já jsem si to natočil. Dobře, a? Jo, já to natáčím, ale. Však počkej, zítra to bude na YouTube. No, jasné. A hovno. Ty jsi tam tak vletěl, Skapej. Jo, co si děláš, prdel, už ze mě. Už to do něj šijou. Už zase jdi na jiné mapě. Co jde? Takový nitrem, jak jsem ho předjel. Be! Nenávidím tě. Já jich mám kolik, nevím, hodně. Ne. Parchante, si stop, peníze! A co vám dělá magnet vůbec? Já kurva na to jedu. Přiláká na tebe auto. Cože? Ne, nech to mě. Přilákává na tebe auta, prostě aby tě... Sejmuli! Aha. Dobrá věc to jak je. Jak mě nestíháš, Snake? Něco mu udělej. Hej, ale mohl bych udělat dneska ten livestream. Já čekám na to celou dobu, až uděláme, ne? Jo, no, asi tak. Co, jako livestream? Ne, asi. Hej, ale... Ne, vás vidím na mini mapě, vidím vás. No jasně, já tebe ne. Já nevidím. Ježišmarja, zatáčej! To je hrozný tady poslední dobou. Sama zatáčka, ne? Já už vás nevidím oba dva na minimapě. Já tě viděl, ale... Smejke rychlejší než to. Já jsem vyletěl z mapy málem. Já jsem dal nitro a tam byl takový jako kopeček, ne? A já jsem vyskočil a... Ty vole... Ty vole... Teď se mi to stalo taky... Nebůral jsem. Jo, ale tak už jedu zase stovkou, že jo? A já už tě vidím. Já jdu kolem dvě lesa. Ne, auto! Jeď, nitro! A už nemám nitro. Wow, bug? Luck? Ne. Není luck. Nemám. Já měl. To dá na mě magnet. Ne, to na mě! Au. Ty vole, lak. No jeden. Oh! Surfing! Hajzle! Nitro. Ukvo jedna. Au. Blbá stěna.
dáš na mě magnet a já dám štít. Kvo. Vypadá, už. S těma štítama. Já jsem magnet už. Ah, já se mám odpavnout. Prdele. Hajzle, magnet si sežer. Já si dám štít. Jak se to bude dělat? Já mu... Ty vole před cílem, do prdele! Čím se to... Jo. Krásně jsem ho dostal. Aspoň ho přiženu. Dobrý. No moc... Ty vole, kde jsi až do prdele? No daleko. Vždyť se mi někdo. Jak se z toho dostává? Nevím. Když to jde, já řeknu stejně. Help! Až za jeden! Help me! Řeknu. Help, pomoc, pomoc, prosím! Čau, Smejko! Ne, já jsem se taky bugl! Ne, já jsem se bugl! Ještě trošku! Help, prosím! Ne, tak jo, Erky, co to dělá? Ty hajzle jeden, já jsem se bugl v tom. Potřebuji ještě kousíček šťouknout. Když jsem to dojel, co mám dal, že já jsem to dojel už. Tak nedojel, je druhý kolo. Aha, to je na kola. Pomoc. Erke myslím, ne? Já jsem taky bugl, ne? Hajzle, sežer si magnet. Já? To se nesněj. Já? Ne, ne, Tomas. Já mám štít aspoň. Já taky, počkej, já si ho za chvilku aktivuju. Help me. Počkej, za chvilku pojedu okolo. Pojď, už budeš venku možná. Zaber, zaber, vypadá to slibně. Jsem venku a teď tě zabiju, hajzle. Ne, mě nesude, že nepomožte to, mám si tým ubán. Nejde. Já už jsem v cíli, ale vy. Dobře, ještě ne, ale za chvilku tam budu. Já pevně věřím, že tam za chvilku budu. Já taky. Jo, ještě jako jít. Já teď jsem napravil do toho. Ty, <mále. coughs> ty hajzle, já tě zabiju. Ne? Ne, Tomasa. On to všimlo do mě skropil, vole. On tam tak jede, on tam tak jede 2 metry za mnou, ne? A teď já na něho hodím ty tyčky. Já úplně záchvat smíchu. On mě dohání, to nemá cenu. Jak to víš, že tě dohání? Ukázal jsem na mapu, ne? A já tě tam nevidím, ty vole. No však já jsem od vás tak daleko, ty vole. Hej tyjo, chtělo by to ale odběry nějaký ještě. Stovka je hezká, ale jako... Že jo. Speciál live jsem udělej. Hej, jo, to není... Ne, já budu dělat speciál, to je tajný. Takže nic. Jsme dělal speciál, že neudělal nic pro ně. To je dobrý speciál. Já udělám něco novýho k mým videím. Hajzle, vyzer si to. Já? Štít? Já jsem si dal taky štít. Já taky. Tak hoši, máte co dohánět za chvilku v cíli. já taky jsem taky v cíli. Takže jsem. Teď jsem se krásně proletěl. Já taky. A víš co, tam byl kopeček a já jsem měl asi 200 a dal jsem si ještě do toho nitro, ne? Tak jsem měl asi, no tou 200. 300. Ne, 200. Já maximálně jedu s tou 70. Ty začátky to neumí vytočit za začátky. Vy to nemáte v kilákách? Já jo, já jedu 120. Já ne, já MPH to mám. Chceš pomoct to dát do kiláka? 200. Je to lepší. Tak jo, pak si dám. Po závodě. Pořád tě nevidím na mapě ještě. Já, taky ne. Víte, jak jsem od vás daleko. Jdeš do prdele, jo? Jdeš do prdele. Hej, jdeš do prdele. Paši, já už vidím cíl. Já už taky vidím. Kde jste do prdele? A mě dohání, já tě viděl na pipě! Ne, prosím tě, ne, prosím, ne, prosím, prosím, ne, já tě vidím, ne, nech tě, prosím, prosím, ne.
Takhle se to. Takhle se to, já už jsem vstřídil, ale víš. Ty vole, mě předežené asi. Však to už je jedno. Jenom, jenom víš co je jedno? Když si dva prsty strčíš do prdele a pak si je volízneš, to je jedno. Do prdele, to jsem ještě nikdy nestalo, abych to nedojel. Teď z toho skurví si dá. Od něho se mi to stalo poprvé. Víš to, jo, dostal jsem barevný skla, oh yeah. Líbněte se. Nechce se mi. Já už jsem se líbnul. Mě to ani nehodilo do dalšího závodu. Nedáme, nejsou to ještě jiný závod než tady, co? Jo. Hej, chceš ještě, chceš to teda do kilometru? Ne, ne, to je no, Dej escape. No. To je hnedka, escape. Dej, gameplay. Není to tady v té zatáčce náhodou, bo. Dej gameplay. Máš gameplay? Ne. Mhm. A metric. Jo, metric, jo. A dej apply, OK. A máš tam ty kila, kej. Už já vás jedu najít. Tak jo. Jdi do prdele, jo, jdi do prdele. Já tě zabiju. Já už to ukončím to video, dám to na YouTube. A na, pojmenuju to. Jak jsem si posral. Smyko? No? Dáš mi tvůj účet? Jako na co? Na tohle.